Tak moc hezký večer i za mě. Moc díky za to, že jste si našli takhle při pondělí večer čas. Doufám, že se dneska něco dozvíte a určitě se nebojte, jak říkala Maruška, v průběhu ptát a zkusím odpovídat. A určitě je mým zájmem, abyste si odnesli to, co jste doufali, že se dneska dozvíte. Ale každopádně to naše dnešní téma je UI design, čili design uživatelského prostředí. Minule jsme se bavili obecně o tom oboru UX, čili user experience, nějakého uživatelského zážitku. Říkali jsme si, že nemusí být vůbec jenom o apkách a o tom digitálním světě. A povídali jsme si o tom, jak na různé věci koukat z různých úhlů pohledu, ale jak myslet na to, že vlastně když něco děláme, ať už je to cokoliv prakticky, tak to děláme většinou pro nějaký jiný lidi. Dneska to bude praktičtější, záleží na tom, co považujete za praktičtější, ale dneska se vlastně budeme opravdu bavit už o tom digitálním světě, opravdu o tom digitálním uživatelském prostředí, konkrétně o tom, jak se navrhují aplikace a weby, jak se, když se to řekne blbě, kreslí ty obrazovky. A pro připomenutí, já jsem to Klára Šolová, jsem UX designerka, pracuji v Oracle, ve kterém teďka jsem, takže snad je to OK. Zároveň jsem teda dobrovolnice i tady v Česko Digital, pracuji konkrétně na projektech Místo ve škole a volební kalkulačka a tady na mě najdete kontakty, kdyby vás třeba cokoliv napadlo, nebo chtěli jste se zeptat, nějak se mnou spojit, ty kontakty zopakuju na konci. Trošku podrobněji, o čem se dneska budeme bavit. Na začátku, ať už pro ty z vás, co jste tu byli posledně v prosinci, nebo pro ty, co jste se přišli podívat jenom dneska na to dnešní povídání, tak shrnu nějaký základní myšlenky, o kterých jsme se bavili posledně. A nějakým přechodem přejdu právě do toho, co je to UI, to UI, jak se vlastně liší to UX a co je to UI. Budeme se bavit o základech vizuálního designu, který vlastně jsou potřeba pro ten specifický návrh těch obrazovek, ale který se teoreticky můžou hodit i těm z vás, kteří se zase jenom přišli poslechnout nějaký celkový obrázek, o čem je ten obor a třeba to využít i jinak. Potom si budeme povídat o tom, jak vlastně takový projekty, během nichž vznikají weby nebo apky, vypadají z pohledu toho UI designera. Čili jak vlastně postupně vzniká to konkrétní uživatelské prostředí, ty konkrétní obrazovky, které potom jsou v nějakých apkách nebo v nějakých webech. Tam si dáme takovou krátkou diskuzní pauzu na to, co vás třeba zaujme, co vás bude zajímat. A pak se vlastně pustíme do povídání o tom, co jsou design systémy. To si už v průběhu vysvětlíme, proč jako design systémy je něco, co vlastně pro tohle to je důležitý. A na tom si budeme vlastně vysvětlovat takový ty dílčí věci, ze kterých se vlastně ty UIčka skládají, který se teda potom právě popisují v těch design systémech. Zároveň u toho budu ukazovat trošku něco ve Figmě, trošku něco v jiných souborech mimo tuhle tu prezentaci. A to já se vás ještě včas zeptám, tím, že koukám, že vás je tady trošku míň než, nebo že nejsem si jistá, jaký výběr lidí z těch, co se vlastně hlásili tu je, tak určitě trochu uspůsobíme ty ukázky v té Figmě tak, aby to pro vás bylo nový, aby to pro vás nebylo moc nudný, nebo aby to pro vás nebylo moc komplikovaný, aby to bylo tak akorát, aby se každý něco dozvěděl. A pak to pak doufám, že zbude nějaký čas na to, abychom právě takhle v úzovkách hráli písničky na přání a já vám ráda ukážu a dopovím a dovysvětlím, co si vlastně budete přát. Já mám nějaký předpřipravený tipy a triky, ale bude záležet na tom, co vás bude zajímat, kam se dostaneme. Tak. O čem jsme se teda bavili posledně? Posledně jsme si zmínili strašně důležitý pojem, a to je design zaměřený na člověka. V angličtině uváděný jako human-centered design,
často zkracovaný jako HCD. Bavili jsme se o tom, že taková filozofie, kterou nějakým způsobem asi nejvíc popsal pan Don Norman, která říká, že vlastně cokoliv navrhuju, vychází z nějakého pozorování světa kolem mě a lidí, pro který to vlastně budu navrhovat, z nějakého generování nápadů pro ty jejich konkrétní potřeby, pro ten jejich konkrétní kontext, z navrhování nějakých klidně malých nápadů, který s nima potom testuju a zase znova v tom kolečku vlastně pro ně ty nápady zlepšuju. Ale v tom jádru je ten člověk, ty jeho skutečné potřeby a ten jeho kontext. A je vlastně úplně jedno, jestli se bavíme o apkách nebo o jakýchkoliv jiných dobrých nápadech pro naše okolí, pro svět, pro kohokoliv. Nebo třeba i pro planetu. Jsou designéři, kteří vyloženě ty apky nenavrhují, kteří se vlastně opravdu zamýšlejí čistě nad tím, který pomocí různých metod vlastně zjišťují a navrhují různý zlepšení kolem sebe. Říkali jsme si, že kdybychom to měli nějak vyextrahovat, tak je to o tom vědět opravdu to proč. Vidět se po tom jádru pudla, nepřijímat prostě jenom slepě nějaký požadavky, neskákat do všeho po hlavě, mít trochu rozmyšlený, proč něco dělám a taky pro koho a teda v jakém tam kontextu. Říkali jsme si potom taky, že konkrétně teda mezi UXákama nám k tomuhle třeba slouží právě něco jako ten UX výzkum, ale že vlastně jakýkoliv pídění se po nějakém jádrovi podle je velmi dobrý a užitečný. Další věc, kterou jsme si říkali, je, že u toho je důležitý si uvědomovat, že my nejsme ti lidi, pro který to děláme a na to musíme pamatovat. Když to funguje pro mě, tak to neznamená, že to bude fungovat pro někoho jiného. A proto jsou vlastně v tom HCD popsané ty kroky toho, že vlastně navrhnu nějaký prototyp, ten testuju. A ptám se těch lidí na feedback. Já sama nemůžu vědět, jestli to pro někoho jiného funguje. Co jsem posledně neřekla tak moc, jak bych si přála, abych řekla, a proto to zmiňuji ještě teďka předtím, než se začneme bavit o tom uživatelském prostředí. Vždycky je dobrý přemýšlet nad dopadem a to, jak nějakým pozitivním, jak něco můžu zlepšit, tak se trošku zamyslet, jestli když něco vypustím do světa, jestli tím nemůžu něčím ublížit. Prostě lidstvo hodně generovalo hodně nových a dobrých nápadů a pusilo jsme se v ně dopředu, ale samozřejmě to mělo nějaký negativní dopady. Já nechci, abychom tady zněli nějak... Nechci z toho dělat zase jako to, že když vyrobíte nějakou apku, takže se z toho stane něco strašného, takhle to jako nemyslím. Ale dobrý, jako by se zamýšlet trochu do té hloubky, myslet na nějakou etiku a to, jestli třeba nemůžu někomu trochu uškodit nebo něčemu tím, co dělám. Když se přesuneme teda už z toho obecného povídání, z toho obecného designu zaměřeného na člověka, víc do toho UX, tak jsme se bavili o tom, že ten UX design většinou znamená opravdu teda nějakou práci s nějakýma uživatelema, ať už teda APEC nebo třeba nějakých věcí, nějakých jiných produktů. Ale každopádně ten samotný pojem UX, user experience, je ta zkušenost a je to ta celistvá zkušenost. Není to to, že to funguje, tomu se říká použitelnost, to má svoji ISO normu, není to to samé. To, že to funguje a to, že je to jako easy to use, ještě není celá ta zkušenost. Co dělajte UXáci? Je to, že skrze různé metody a postupné vylepšování toho, co navrhujou, hledají nějaký win-win-win mezi tím, co chtějí nebo co se líbí těm uživatelům a co jsou nějaký jiný cíle. Ať už to jsou, když jsou to samozřejmě zaměstnanci nějaký firmy, tak se snaží
dělat dobro i pro tu firmu, ale zároveň jako teda v nějakém ideálním světě by měli pomýšlet na ten dopad obecný. A nebo třeba můžou navrhovat ne z nějakého popudu, nějakého komerčního zadání, ale zase můžou prostě hledat nějaký střed mezi nějakým zlepšením a tím, že do toho ty lidi nalákají. Jak jsme si říkali, do toho UX, jako toho teda už profesního oboru, nezapadá jenom to kreslení v uvozovkách, o kterém si veskrze budeme povídat dneska, ale je složený vlastně z mnoha jiných oborů a z nějakého hodně super high level pohledu. Vlastně to UX netvoří jenom UXáci, ale vlastně všichni lidi, kteří se jakkoliv podílejí na produktu nějaký firmy nebo nějaký společnosti nebo nějaký třeba jiný, třeba neziskový organizace. Prostě to, že ten výsledný produkt je dobrý a že ty lidi s tím mají dobrou tu zkušenost, tu experience, na tom se vlastně podílejí všichni. Tak. Tolik teda takový shrnutí z minula a tý toho obecného pohledu na věc. Teďka už se opravdu přepneme do toho dnešního hlavního tématu, což je to uživatelský prostředí, user interface. My si dneska budeme povídat hlavně o tom grafickém. Budeme se hejbat ve Figmě, budeme se povídat o tom, jak opravdu vznikají apky a weby, ale důležitý vědět, nebo jako abychom byli korektní, tak ty obrazovky nejsou to jediný uživatelský prostředí, který existuje. Dřív, když ještě nebyly počítače moc založený na grafiku a dokud vypadaly jenom jako velký příkazový řádky, tak hlavní uživatelský prostředí na počítačích bylo textový. Prostě jste si skrze nějaký příkazový řádek vlastně s tím počítačem povídali. Někde se to zkracuje jako CLI, Command Line Interface. To samozřejmě neumřelo. Příkazová řádka a terminál stále jsou a stále jsou vlastně třeba UX designéři, kteří vyloženě navrhují jenom to, typicky pro nějaký vývojáře, ale to furt existuje. Dneska je určitě velký téma třeba hlasový a konverzační uživatelský prostředí, čili různý chatboti, Alexa Siri, Google Assistant, ale zároveň i chatboti, který vám prostě na webovkách vyskakují tam z toho pravýho dolního rohu a povídají si s váma. Nějakým smyslu, nebo teda zcela správně je uživatelský prostředí třeba i prostě opravdu tlačítka. I nad tím je vlastně třeba přemýšlet jako nad nějakým uživatelským prostředí. A samozřejmě vznikají další a další. Tak jsou vlastně všechny ty rozšířené reality, virtuální reality a Bůh ví, co nás ještě potká. Ale prostě, abyste věděli, že to grafický není to jediný, ačkoliv jim vlastně strávíme zbytek té dnešní přednášky. Co je teda to grafický uživatelský prostředí? V nějakým zjednodušeným pohledu je to souhrn všech těch navigačních komponent, meníček, hledání, drobečkových navigací, nějakých, vlastně my tomu říkáme input controls, čili ovládacích prvků, jako jsou různý textový políčka, checkboxy, radio buttony, buttony, tlačítka a další takovýhle věci. Jsou to samozřejmě i ty jako informační komponenty a vlastně nějaký text okolo, takže různý upozornění, různý informační texty, různý banery. To je pořád UIčko a nakonec i to, co to vlastně balí do sebe, různý boxíky až po celý stránky. Z toho všeho a nejen toho, berte to jako příklady, které tady uvádí na stránce, myslím si, že státní americký usability gov, to jsou jenom jako ty příklady. To GUI je opravdu jakoby, to jsou ty obrazovky. UI design, samozřejmě v nějakém smyslu je to obecnější, ale většinou, když se mluví o UI designu a o UI designerech,
tak se skutečně myslí ten obor, ve kterém se v uvozovkách kreslí ty obrazovky. Není ale zase jenom o tom kreslení, do toho UI designu je dobrý mentálně zahrnovat i nějakou informační architekturu, o který jsme se zase už trošku bavili posledně. Nějaký motion design, prostě není to jenom, jako nejsou to jenom statické obrazovky. Nějakým způsobem, když něco ovládáte, tak se to hodně často i hejbe a i nad tím třeba často někdo přemýšlí. Je v tom samozřejmě ten interakční design, který jsme už zase posledně nakousli v rámci toho obecného povídání o tom user experience designu. A takový to pozlátko vlastně nakonec je nějaký vizuální design, čili hledat to, jak to udělat v uvozovkách hezký a ještě o to tím pádem radostnější pro toho uživatele používat. A tady mám v růžku, se mi schovává ten UX, abych naznačila, že ten UI design je opravdu nějaký podobor toho UXu a možná se nedá říct ani podobor. Všechny ty obory, které zmiňuju, by se daly zakreslit do takových venových diagramů, které by byly velice chaotický těch obrázků. Jako když dáte srovnání UX UI do Google, do Google Images, tak najdete hodně. Já toho popravdě nejsem schopná. Ty obory se fakt strašně překrývají. Je ale dobrý ty pojmy rozlišovat. Třeba na LinkedInu některý designéři vedou takový žabomyší války, jestli je v pořádku psát něco jako UX, UI. Přičem, že hodně z nich říká, že ne, že to je strašně matoucí, protože lidi si potom myslí, že UXák je ten, který dělá ty hezký obrazovky, přičemž UXák vlastně vůbec nemusí dělat apky. Ale za mě osobně je to třeba v pořádku, dokud ty pojmy rozlišuju. O tom interakčním designu jsme se bavili hodně posledně a já se přiznám, že teďka nevím, kdo z vás tu posledně byl a kdo ne. Nebudu do něj dneska zabrušovat, protože dneska jsme si v anotaci slíbili opravdu zaměření na ten vizuální design, na to konkrétní navrhování těch konkrétních obrazovek a toho vlastně ty jejich vizuální stránky. Ale kdo bude mít zájem, tak samozřejmě ta prezentace tady ta bude potom nezdílená a já jsem v rámci tady té prezentace takový shrnutí zase toho připravila jsem. Najdete to tady potom na tom odkazu. Tak, jsou zatím nějaký dotazy, třeba k těm pojmům, kouknu do chatu. Tím asi ne. Tak. První teda takový větší téma, který otevřu, jsou nějaký obecní principy toho vizuálního designu a jak je vlastně aplikujeme pro návrh těch uživatelských prostředí. V tom minulém povídání jsem tak trošku přeskočila velmi podobný slide, respektive na tom slajdu byl tady ten obrázek s tím, že si o tom povíme víc dneska, tak to jdeme udělat. Vlastně ten UI design, to navrhování uživatelského prostředí, se v leccem podobá klasickému grafickému designu. Já nemám ráda, když někdo říká, že UI nebo UX design je ta grafika, protože skutečně není. Zahrnuje to spoustu jiných znalostí, které hlavně si nějakým způsobem představíme v té druhé půlce. Ale to neznamená, že ty principy obecný vizuálního a grafického designu tam není třeba aplikovat. A ty úplně nejzákladnější, tak jak to popisují tady NN Group, čili jak jsme si říkali, už posledně ta skupina, která je vedená těma chytrýma pánama Nielsenem a Normanem, je nějaká velikost, čili princip toho, že když je něco větší, tak to působí důležitější než to, co je na nějaký obrazovce nebo na nějaký jiný grafice menší. Potom je to ten princip toho, že máme nějakou vizuální hierarchii, čili že toho nějakého diváka nebo uživatele musíme navádět v rámci nějakého vertikálního prostoru
tak, aby měl záchytný body, aby věděl, co je důležitější, co je méně důležitý, a k tomu nepoužíváme jenom tu velikost, ale třeba i různé barvy. Pak je to o nějakém balancování, čili nějaký rovnováze toho vizuálu, že prostě třeba nemám všechny prvky nasypané na jedné straně, že to tak jako vizuálně balancuju. Pak je to o nějaký práci s kontrastem, kdybych měla všechno stejnou barvou a bylo všechno stejně velký, tak v tom právě nenajdu třeba tu vizuální hierarchii. A nakonec takzvaný gestalt principy, který se dají shrnout jako naše tendence vnímat spíš celky než nějaký jednotky. Když prostě vidíte kupu míčků, tak vidíte kupu míčků, nevidíte jako třeba tenhle míček. Ale potom si hnedka, to si hnedka ukážeme právě na praktických příkladech. Já jsem tady trošku sovětsky, ale mám na to aspoň práva, takže mě nikdo nebude popotahovat za to, že to ukazuju na nějakém jiném příkladě. Ale já jsem tady vybrala právě třeba teďka naši aktuální homepage té volební kalkulačky, abych nějak naznačila, co se tam právě děje. Tak třeba co se týče té velikosti, tak prostě třeba na té homepage je nejvíc viditelný rozhodně to, kdo z nich bude reprezentovat vaše názory. Prostě to, čím chcete toho člověka zaujmout, to, co je největší. A vlastně to nějakým způsobem rovnou navede na to, že hnedka u toho je to spustit kalkulačku. Takže já se tím vlastně snažila toho člověka navíst jako na ten důležitý středobod, a tak, aby hnedka našel vlastně, jak si na tu otázku odpoví. Co se týče té rovnováhy, tak tady je to vidět třeba, jako vidíte, že tam je nějaký tak zrovnaný do středu, že ty kandidáti jsou vlastně tak jako rovnoměrně na obou stranách, že tady to sedí na nějakých dvou. Najdeme tam vlastně spoustu symetrie. A ono to nemusí být jakoby nutně symetrie, ale je to opravdu o tom, že kdybyste si všechny ty grafické prvky představili na nějaký pomyslný třeba tý ručičkový váze, takže se vám to nebude klopit na jednu nebo na druhou stranu. Potom třeba s tím kontrastem tady pracujeme, takže máme třeba různý barvy textu, a to třeba i jemně. Ale když si na to zazoomujeme, tak vidíte, že třeba těch 9 kandidátů je trošku jakoby slabějc, než to, kdo z nich bude reprezentovat vaše názory. Kontrast je třeba taky mezi těma tlačítkama. Ta hlavní kalkulačka se vlastně spouští tady těm velkým modrým tlačítkem, kdežto nějaký ty, který předpokládáme, že bude vyplňovat méně lidí, jsou tady, jakoby, my tomu říkáme, sekundární tlačítko, takovým slabším, který je nějakým způsobem dělaný kontestní. A co se týče toho gestaltu, tak to je trošku jakoby složitější, takže to se budeme ukazovat trošku podrobněji. První takový jako základní princip té gestalt teorie je princip vzdálenosti, princip proximity, který je vlastně velmi jednoduchý, který říká, že když má něco mezi sebou menší rozestupy, tak to vnímáme jako skupiny, a když jsou mezi něčím větší rozestupy, tak to vnímáme vlastně jako odlišné skupiny. Když já si tady budu malovat třeba nějaký takovýhle kolečka, tak tady furt, já udělám nějakou barvičkou, když budu mít takhle třeba nějaký skupinky koleček, tak vlastně ty, kteří jsou blízko u sebe, působí jako skupinky, ty, kteří jsou dál od sebe, vypadají vlastně jako různý skupinky, a v tom UIčku to přesně aplikujeme tak, že vlastně nějaký související prvky, čili třeba tadyhle to záhlaví, který vlastně celý pojednává o té hlavní kalkulačce, je blíž u sebe, potom ty vedlejší kalkulačky jsou vlastně zase v nějaký skupině tady u sebe. A mezi tady těma dvěma skupinama je trošku větší rozestup, než je třeba mezi tady těma dvěma menšíma kalkulačkama. Dává zatím nějaký smysl, aspoň vám, co vás vidím. Super.
Potom do těch gestalt pravidel, teďka jsem je trochu zasekla, Figma, tak to doufám, že jsme docela, jo, dobrý. Do těch gestalt principů patří princip společné oblasti, common region, který je vlastně velmi jednoduchý. To je práce právě s těma boxíkama. Když něco zabalím do nějakého boxíku, když dám něco na nějaký obdélníček, nebo to třeba zavřu do nějakého kolečka, tak i když to jsou třeba různý prvky, tak to na mě působí jako skupina. V tom UI k tomu přesně využíváme různý boxy, různý kontejnery. A když jsem tady chtěla odlišit právě nějaký ty jiný kalkulačky, tak je mám takhle v takovejhlech boxících. A tu hlavní, ačkoliv není žádným boxíku, tak tím, že je vlastně, a tam už se nám trošku míchají ty principy, ty předešlí, tím, že je vlastně v takovém jako svém vlastním prostoru ohraničeným nějakým white spacem a třeba těma kandidátama, tak to zase vlastně působí jako nějaký jeden blok, který spolu nějakým způsobem souvisí. Tak se tam objevilo spoustu růžových čtverců, abychom si demonstrovali, o čem je pravidlo, myslím si, že je to pán, ale teda teď se přiznám, že se nejsou zcela jistá, ale myslím, že pregnance je pán. Což ten princip říká to, že když se člověk na něco kouká, tak to vnímá v nejjednodušší možný podobě. I když vidíte třeba nějakou, zase když jsme u té skupinky míčku, tak je to pro vás skupinka míčku. A když je uvidíte u sebe a budou třeba vyskládaný do kolečka, tak to na vás bude působit jako kolečko z koleček a ne jako jednotlivý kolečka. A vy, když se koukáte na nějakou takhle obrazovku, jak ve smyslu nějakou grafickou obrazovku, nebo třeba na nějaký klidně plakát, nebo klidně na nějaký text, tak ten mozek tak nějak podvědomě jako první uvidí ty bloky jednotlivý a v těch vlastně hledá nějakou estetiku a nějaký řád. Takže my, když se tady, já jsem tady vlastně tu obrazovku domovskou, tý volební kalkulačky takhle zabarvila těma čtvercema. Když to skryju, tak jakoby vidíte, že tam je, že vlastně tu rovnováhu, o který už jsem mluvila, tvořím právě z nějakých takovýchhlech bloků a ačkoliv, když to odkraju, tak to jako nejsou obdélníky, tak to vlastně působí vyrovnaně díky tomu, že ten můj mozek to v těch blocích vnímá a v těch blocích tu rovnováhu chce mít. A zbývají nám dva ty principy toho gestaltu. Ten jeden je similarity, čili podobnost, který vlastně říká, že už jsme se bavili o tom, jak vlastně nějak opticky vytvářet nějaký související bloky. To pravidlo té podobnosti říká, že i když něco není vlastně vyloženě u sebe, ale sdílí to nějaký podobný vizuální prvky, tak to na můj mozek působí jako jedna skupina. Tady je velmi triviální příklad ty kandidáti. I když jsou na obou stranách, tak jsou to prostě nějaké fotky v kolečku a je mi jasný, že to je jako ta skupina těch kandidátů, i když jsou čtyři, když jich je pět nalevo a když jsou čtyři napravo. Teďka už by tam asi teda neměl být pan Středula, což jsem nestihla upravit, ale to je jiný téma. Trošku jakoby zajímavější případ jsou třeba ty tlačítka, kde i když používáme třeba víc druhů těch tlačítek, tedy to hlavní, to vyplněný modrý, i tedy ty vedlejší, ty vlastně to říkáme outlined, ty prázdný tlačítka s modrým okrajem, tak tím, že furt mají nějaký podobný tvar, tím, že mají pořád vlastně stejný text, tím, že mají podobnou typografii, podobný písmo, tak mi je zase vlastně hnedka jasný, že to je pořád jakoby funkčně button, jenom nějakým způsobem vizuálně odlišený s nějakým kontrastem, ale vnímám v tom tu podobnost. Prostě na první dobrou vidím, že je to tlačítko, i když vypadá jako trošku jinak. Tady už to nemám teda nademonstrovaný na té naší homepage, ale poslední jako často uváděný pravidlo toho gestaltu je
To je to Uniform Connectedness, čili o nějakých propojených prvcích, což je vlastně možná nejjednodušší na pochopení, kdy, když jsou prostě ty dva prvky nějakým způsobem spojený, třeba čárou, šipkou, nebo vlastně to souvisí trošku i s tou společnou oblastí. Když jsou prostě jakoby spojený, i když jsou třeba zase na různých místech, tak můj mozek má nějakou tendenci mezi nimi hledat cestičky a ty, které jsou spojený, zase považuje za to, že spolu souvisí. Vlastně mě napadá, že jsem mohla dát příklad zase z kalkulačky, kdy vlastně my děláme takový řetízky, v porovnání odpovědi děláme takový řetízky s odpovědí těch jednotlivých kandidátů, takže i když jste jako odskrolovaný bůhý odkat, tak furt můžete následovat vlastně takovou dlouhou vertikální čáru, na který si vlastně můžete přečíst ty jednotlivé odpovědi těch jednotlivých kandidátů. Tady se už odkážu jenom na tuhletu stránku Laws of UX, přesně takhle, kde jsou vlastně všechny tadyhle ty psychologické principy popsané. Ty víc obecný psychologický jsme vlastně probírali dneska. Jsou tam ale zároveň další ty vizuální principy. Tak. To byla tady ta taková zase trošku obecnější omáčka do toho, než začnete vlastně tvořit něco vizuálně. Zeptám se zase, jestli jsou nějaký dotazy, jestli se třeba nemám k něčemu vrátit, jestli to dává smysl, jestli je to třeba užitečný i pro něco jiného, než jenom uživatelský prostředí. Tak, dotazy nemáme, tak já se posunu na další tu část. A to už je teda, my se tak jako postupně budeme blížit jako konkrétnějším a konkrétnějším věcem, ale vždycky jako je dobrý jít jako víc teorie, víc k těm konkrétním věcem. Tak já teda popíšu, jak postupně vlastně vzniká z nějakého jako vyššího pohledu to uživatelské prostředí během vývoje právě nějakého webu nebo nějaký apky. A budu se na to koukat teda spíš z toho vizuálního pohledu. Nějaký ptačí pohled na to, co si teďka tak projdeme. Je to, že samozřejmě na začátku to začíná nějakým tím výzkumem, analýzou, zadáním, o čem jsme si povídali posledně. Pak je to trochu složitější a zase, jako jsem posledně říkala, že vám úplně svoji práci nedokážu popsat jako nějaký návod, jak se to děje v různých krocích a že vám ani nejsem schopná říct, že všema těma krokama musíte projít, protože každý projekt je jiný a pokaždý ta vaše potřeba jako toho designera bude trochu jiná. Ale kdybychom teda vzali nějaký vlastně úplně nový projekt, nějakou úplně třeba novou apku nebo třeba nějaký fakt docela velký redesign, tak vlastně většinou budou asi vznikat nějaký wireframey, o kterých jsme se zase bavili posledně, ty vlastně drátěný návrhy, ty nevizuální návrhy toho, jak vlastně to uživatelský prostředí bude rozmístěný. Ale o čem jsme se už tolik posledně nebavili, je to, že zároveň, teda když existuje nějaký projekt, nějaký nápad, tak vznikají nějaký moodboardy, je to nějaká inspirační část. Pak se dělají, my tomu říkáme, vizuální explorace, čili takový různý variování toho, jak by to mohlo v tom finálním designu vypadat. Z toho vznikají právě ty design systémy, čili ty knihovny, a popisy těch nějakých už daných pravidel, tak, aby to bylo konzistentní. Z toho potom teda vznikají ty konkrétní návrhy těch jednotlivých obrazovek a těch jednotlivých aplikací. Ale může se to zase tak jako různě provazovat, může se to tak jako různě vracet, může to být někdy docela paralelní, zvláště v těch začátcích to prostě bude tak trošku všechno se vším, než se to nějak ustálí do toho design systému a než se vlastně třeba nové obrazovky už budou sekat jenom z nějakého systému, co už existuje. Když se o tom popovídáme trochu víc, tak
to, o tomhle nemusím už tolik mluvit, to jsme vlastně probírali, ale jenom abyste zase měli nějakou novou představu toho takového velmi abstraktního pohledu posledně. Takhle třeba vypadalo Miro té volební kalkulačky, než jsem do toho projektu přišla já, takže tady mám kredity Natálce Bebjakový a hlavně Pavle Řádkový, který dali takhle dohromady spoustu informací, různý data, prošli vlastně tu starou kalkulačku, aby měli představu, jak byla udělaná. Prošli vlastně spoustu různých jiných kalkulaček ze zahraničí, takže vlastně, tady už se blížíme tomu vizuálu, viděli třeba, jak jsou vizuálně právě udělané ty jiné kalkulačky. Měli zpracované persony, čili nějaký cílový uživatele, který jsou důležitý nejen jakoby pro ten nějaký human-centered design a to, aby to bylo funkční pro ně, ale jako i tu vizuální stránku nějakým způsobem ladíte pro tu cílovou skupinu. Prostě aplikace pro starší lidi bude vypadat jinak než aplikace, která míří třeba na nějakou tu generaci Z, nebo co jsou všechny ty generace teďka. Zároveň teda jsme se bavili o tom, že tam ještě spadá nějaká, jako to, že dřív, než začnete něco navrhovat, že si vlastně napřed naznačíte tu celou flow a můžete to udělat klidně takhle pomocí nějakého diagramu, kde se poprvé začínáte blížit vlastně tomu nějakému vizuálnímu designu, i když jsme od toho ještě velice, velice daleko, jsou nějaký první náčrtky. Tady je nějaký můj velmi rychlej a popravdě takhle moje náčrtky, jako když poprvé o něčem přemýšlím, fakt často vypadají. Není to ani v rámci nějakého celého toho procesu, ale že si prostě představuju, jak jako velice hrubě bude třeba nějaká obrazovka vypadat. Doporučuji tady na to metodu Crazy Eights a nejen zase do UI designu, ale může se vám to hodit na jakýmkoliv jiným projektu, si myslím, kde si rozdělíte papír na 8 políček a nastavíte si časovač. A vlastně vás čeká 8 minut, kdy v každé té minutě se pokusíte nějaký daný problém prostě nakreslit do toho malého políčka a klidně jako přicházet s nějakýma hodně šílenýma nápadama, z nichž potom třeba nějaký i použijete. Ale je to dobrý jako donucení se vlastně vysypat za sebe nějaký různý nápady, konkrétně 8 nápadů, byť mě se někdy nepovede teda popravdě držet tu minutu a přijít s 8, ale je dobrý se do toho pokusit donutit. Pak teda trošku jakoby vyšší míra toho detailu jsou teda už nějaký wireframey, a nebo ty celý wireflows, čili nějak šipkama spojený ty nákresy těch jednotlivých obrazovek v nějakým hodně malým detailu, kdy ty wireframey nemají jako úplně pevnou definici, ale je to v podstatě takový jakoby nefinální vizuální design jenom v tom logickém a funkčním smyslu. Wireframey typicky jsou na schvál ne tak hezký, jak je ten finální produkt, právě proto, abyste si na tom uvědomovali jenom tu funkčnost, jenom tu logiku. Zároveň to má vlastně tu výhodu, že fakt můžete vy sami, že je to pro vás vlastně jednodušší tvořit, že zatím jako nemusíte přemýšlet, jestli to funguje, jakoby, jestli je to opravdu hezký, ale můžete to jako sekat rychlejc. Můžete tak přemýšlet. A hlavně wireframey ten UX a UI design otvírají i lidem, kteří třeba nejsou tak graficky založený, ale jsou třeba hodně jim to přemýšlí právě co se týče toho interakčního designu nebo co se týče nějaký jako logiky, informační architektury. Potkala jsem lidi, kteří jakoby neměli žádný grafický cit, ale byli to pořád skvělí UXáci a furt vlastně dodávali skvělý základy nějakého UI designu. Protože k tomu vlastně stačí ten wireframe, ten jednoduchý nákres. Ty wireframey se dají dělat na papíru, dají se dělat na iPadu. Tady bych doporučila určitě appku Concepts
anebo já sama hodně často kreslím ve Fig Jamu, což je vlastně taková sesterská aplikace, nebo co vlastně najdete ve Figmě. Je to strašně jednoduchý a vlastně to moc věcí neumí, ale mě to strašně vyhovuje právě proto, že potom jako mě neznervozňuje, že to není hezký, protože to ani jako v tom nejde udělat hezký a opravdu v tom jenom tak jako můžu sypat ty svoje nápady. A pak samozřejmě i ty wireframe, jako do Figmy nemusíte jít až pro ten finální vizuální design, ale můžete, nebo hodně často se v ní dělají právě i ty wireframe, když třeba ještě někdo jiný pracuje na tom vizuálním designu, nebo když vy sami si tím vizuálním designem ještě nejste jistý. To je zase jako to, co jsem říkala, že to vlastně někdy děláte paralelně, že třeba přemýšlíte jakoby o té funkčnosti v těch wireframech a vedle toho teprve přemýšlíte o tom, jak bude vypadat ten vizuální design. Tady se trošku jakoby pozastavím tím, že jako hodně z těch věcí, které říkám, se někde dočtete a takovou tu zkušenost je možná, taková ta zkušenost je možná to, za čím takhle jdete na takovýhle webinář. Zajímavý téma je trošku jakoby jakou zvolit tu fidelitu, čili tu jemnost nebo tu úroveň detailu toho wireframeu. Kdybyste měli ten celý projekt dělat jenom nějaký fakt těch náčrtcích nebo těch wireframech s tou, který se jako opravdu vizuálně zatím hodně vzdalujou od té finální apky, tak to se hodí, když prostě potřebujete generovat ty nápady, když chcete, tak když to vlastně chcete domyslet do nějakého logického interakčního konce. Na druhou stranu to jako typicky nestačí pro to, co potom dáváte těm vývojářům na ten vývoj, protože třeba když se vám to hodně odlišuje vizuálně, tak vám to vůbec nemusí sedět velikostně. Zároveň, když to třeba chcete testovat, tak když to je jako super hnusný, nebo když jsou to prostě jenom fakt nějaký papírky, tak jako lidi vám ještě jako nedají moc, dají vám třeba feedback opravdu na tu logiku, ale úplně tím ještě neotestujete takovou tu celistvou experience. Takže od toho někdy, když třeba ještě nejste hotový s tím vizuálním designem, ale nejen tehdy, třeba budete pracovat jakoby s wireframama o vyšší té fidelitě, ale to zase někdy jakoby lidi udělají, rovnou začínají s tak hezkýma wireframama, že potom ty finální designy vlastně jsou jenom jakoby obarvením těch wireframů a hrozně se tím zablokují pro nějaký nápady. Pro nějaký nápady, nějaký zajímavý vizuální. Takže asi to přichází se zkušeností a takový jako pravidlo palce bych tady řekla, že prostě záleží jako co zrovna potřebujete a v jaký fázi toho projektu jste a vlastně nic není špatně nebo dobře, jenom jakoby tu různou úroveň zvolíte zrovna podle toho, jak to zrovna vám, co zrovna potřebujete. Konečně se dostáváme teda už trošku jakoby do toho vizuálna. Paralelně s tím, s těma wireframama, fakt můžete začít sbírat nějakou inspiraci a dělat si, čemu se říká často moodboardy. Můžou to být různý obrázky z internetu, můžou to být prostě třeba zcela nesouvisející jiný projekty, který se vám ale nějakým způsobem líbí, který vám přijdou, že by se třeba jejich styl mohl hodit na to, co zrovna děláte. Určitě hodně inspirace přichází třeba vlastně z podobných projektů. Já tady mám Wahlomat, což je vlastně německá volební kalkulačka. A co má teďka jakoby hodně velký buzz třeba na LinkedInu, jsou ty umělé inteligence, kde jako hodně populární je tady to Midjourney, o kterém se často mluví, že jako trošku začíná nahrazovat designéry. To není pravda, jako je to dobrý pro inspiraci, ale tady jsem zkusila třeba zadat, jakou by volební kalkulačku nakreslilo to Midjourney. Tak i to se dá třeba brát jako zdroj inspirace. Když už máte nějaký wireframey, nebo když máte už nějakou tu obecnou představu, co se v té dané aplikaci nebo webu bude dít, a když máte pozbíranou nějakou inspiraci, tak často procházíte fází, kterou nazýváme vizuální explorací. Není to nic složitýho, je to prostě to, že si vezmete třeba nějaký
jednu, dvě stěžejní ty obrazovky a zkoušíte si různě variovat. Tady třeba mám ukázky takových různých variant toho, jak moje kolegyně Naty a Dora přemýšleli třeba právě o té volební kalkulačce, takže tady máte unikální pohled, jak to třeba mohlo vypadat. Vidíte, že si s tím tak různě hráli. Tady vlastně třeba Dora poprvé přišla s tady těma takovýma těma ostrýma stínama a takovým tím jako lehkým retro nádechem, který se tam pak hodně projevil. Já sama, tady vidíte takovou kaskádu toho, jak se třeba vyvíjela ta otázka v té volební kalkulace, kdy jsem začínala s nějakýma takovejdlema hrůzama a vždycky jsem jako si to kopírovala a vždycky jsem vlastně odstranila to, co mě tam hrozně štvalo. Vidíte, že mi třeba dlouho trvalo uvědomit si, že tadyhle to velký kapitálkový písmo je fakt jako ne. Takže takhle jsem jakoby jela. A takhle vlastně, vidíte, kolik jsem toho vlastně vygenerovala, kolika vlastně nějakýma vizuálníma stylama jsem si hrála. A to teda, jak vidíte, nejsme ani na konci, jestli jste někdo tu kalkulačku dělal. No, a když už si takhle pomocí té vizuální explorace uděláte nějakou dobrou představu o tom, jak chcete, aby ta aplikace vizuálně vypadala, tak je dobrý začít připravovat nějaký style guide a nějaký UI kit, čili v součtu nějaký design systém, což pozor, design systém nerovná se style guide plus UI kit, do design systému spadají i lidi a další nástroje a tak dále a tak podobně, ale v tom našem jednoduchém pohledu zaměřeným na UI je to opravdu nějaký ten vizuální systém, který se skládá z toho style guideu, čili nějakého obecného popisu, jaký jsou tam používaný textový styly, jaký jsou tam používaný barevný styly a knihovny těch komponent, čili nějakého toho UI kitu, čili různý tlačítka v různých variantách, různý ty další ovládací prvky v různých variantách, různý ty speciální prvky, třeba my máme vlastně komponentu na kartičku té otázky. O tom si budeme povídat v zápětí v té druhé části, než si dáme tu povídací přestávku. No a když máte aspoň základy nějakého design systému, tak postupně můžete začít dělat teda už i ty konkrétní návrhy v té vysoké fidelitě, v té vysoké míře detailu. A taky můžete dělat prototypy, což pozor, prototypy se nějakým způsobem dají dělat už z wireframeu a už na těch se dá jakoby testovat spousta myšlenek. Ale když to chcete testovat třeba s těma finálníma uživatelema, tak v té vyšší fidelitě to bývá už jako trošku lepší a už tím jakoby zachycujete víc té nějaký celkový zkušenosti. Ale nehodí se jenom, co teda myslím, těma prototypama jsou už nějaký rozejbaný obrázky. Tím už nemyslím jenom prostě nějaký dokumentaci nakreslený nákres té obrazovky. Ale myslím tím něco, co aspoň trošku vypadá a trošku se chová jako ta výsledná aplikace nebo ten výsledný web. Nemusí se to hodit jenom na to, abych tohle testovala s těma uživatelema. Ale může se to hodit třeba i pro ty vývojáři, když jim třeba ve Figmě naznačíte, jak se třeba něco bude animovat, nebo jenom to, jakoby, co se dá kde ovládat a jak se to zachová, tak to se může hodit i jim. Ta Figma samotná je v tomhle trošku omezená, nemá vlastně žádnou nějakou aplikační logiku a proto se někdy používají trošku sofistikovanější nástroje nad tou Figmou, jako je třeba Protopy nebo Framer, ale já se třeba přiznám, že já jsem je v životě sama nepoužila. Jednou jsem testovala prototypy, které byly vytvořeny napřed ve Figmě a pak v tom Protopy, ale já sama jsem asi nikdy nenašla jakoby potřebu tu aplikační logiku na úrovni toho prototypu. Není, jako nepodceňujte zase představivost těch lidí, když jim řeknete, že jsou to rozpohybované obrázky a že potřebujete, aby hodnotili tohle a tohle, tak oni toho do velké míry schopní jsou. Někdy se potom teda krom toho, že nakreslíte nějak ty obrazovky za sebe,
dělají i specifikace takový techničtější. A tím se asi nemusíme tolik zabývat. A tady, když z toho udělám trošku takovej nepořádek, tak takhle to potom jako, je to takovej, jeden kolega v mém bývalém zaměstnání jako říkal, že je to jako přehazování horký brambory, jako hot potato metoda. Vy třeba jako uděláte pár wireframeů a kluci vývojáři už si z toho můžou udělat představu prostě, jaký budou potřebovat třeba APIčka, co potřebují udělat na backendu, co si už trošku můžou připravit třeba na tom frontendu. Když máte nějaký základ toho design systému, třeba jenom ten style guide, ty barvičky a ty písma, tak oni můžou jako začít aspoň jako dávat do kódu ty barvičky a ty písma. Ale furt se to tak jako upravuje a přehazuje ze strany na stranu a jedna věc ovlivňuje druhou. Není to jakoby zase nakrokovaný za sebou. Může to dělat víc lidí, můžou to dělat paralelně, můžou si to vzájemně vracet. Jak si rozumět s těma vývojářema, je dobrý jim ukázat, co a jak v té firmě. Každý projekt bude vypadat trochu jinak, vy budete asi vždycky jakoby mít trošku jiný styl toho, jak třeba tu firmu uspořádáte, ale třeba jim prostě ukažte, jak ve firmě najdou nějaký, jak si tam zjistí třeba, co je jakou barvou, co jak od sebe vzdálený. Taky kde co prostě jak máte a co je hotový k vývoji a co ne. Ten design systém je základ spokojenosti vaší a těch vývojářů, protože když vy navrhnete, jak vypadá tlačítko, tak krom toho, že vy ho potom můžete znovu používat, tak i ten vývojář si ho už může připravit a bude ho používat. A když potom na nějakém tom vašem obrázku té obrazovky uvidí tlačítko, tak on bude vědět, že to tlačítko už má někde v kódu a že i on to použije prostě jako nějakou znovu použitelnou komponentu. Domlouvejte se s nima na tom, v jaký míře detailu tu specifikaci potřebujou. Někdy jsem viděla i jakoby vyvíjet vyloženě jenom z wireframeů, když ten design systém vůbec nežil ve Figmě, ale byl popsaný právě v tom kódu. I to se někdy děje. Viděla jsem, že někdy ty vývojáři potřebujou jakoby hodně konkrétní popis, jak se má co chovat. Někdy si to prostě u nějakých jednodušších aplikací dovedou představit jenom z toho, že jim vyskládáte nějaký proces prostě z těch obrazovek za sebou a to vlastně stačí. Na co se trošku zapomíná, je myšlení na nějaký krajní stavy. Když vlastně nakreslíte nějakou tu flow, tak ten vývojář se vás prostě chtě nechtě bude ptát, OK, a co když se mi nepovedlo přihlásit? Jak bude vypadat ta obrazovka, když se mi nepovedlo přihlásit? Nebo jak bude vypadat obrazovka, když se mi to nepovedlo? Tak na to všechno vlastně ten UI designer musí myslet taky. Častá otázka je, jestli k tomuhle všemu potřebuju umět programovat a odpověď je, že nenutně, ale když máte základy třeba HTML a CSS, tak se vám bude mnohem líp vlastně přemýšlet nějakým systému. Tak nebudete kreslit naivní obrázky, ale budete si umět trochu představit, jak to nakreslit tak, aby to po vás byl nějaký vývojář schopný vlastně překreslit a budete s nima mít jako mnohem lepší řeč. Ale tím vám neříkám, že se, pokud chcete dělat UI design, že se musíte jako HTML a CSS učit, ale myslím si, že ty základy je dobrý znát. A to nemluví o tom umět trochu JavaScriptu a další technologie, nebo když děláte mobilní aplikace, tak trošku tušit, jak funguje Kotlin nebo Swift, čili programovací jazyky těch jednotlivých platform. To jsme si trošku prošli ten proces zase jakoby z nějakého vyššího pohledu. Má někdo tady nějaký dotazy? Zase vypadá, že ne. A co ještě vlastně do toho UI designu zapadá, nebo jako co krom nějakých těch obecných vizuálních principů a toho takového jako přibližního know-how, jak se postupuje těma fázema. A co tam ještě určitě spadá, jsou nějaký ty design patterny, o kterých jsme se bavili posledně, čili jak se co dělá typicky.
Zároveň tam spadá to znát vlastně trošku ty platformy, pro který designuju, třeba jakoby znát rozdíly mezi tím, jak se věci dělají na Androidu a jak se dělají na iOS, pokud dělám třeba mobilní aplikace. Spadá tam responsivní design, čili nemůžu kreslit jenom jakoby obrázky pro jednu obrazovku, pakliže to bude nějaký web, který má fungovat na mobilu i na počítači. Musíte vlastně často těm vývojářům říct, takhle to bude vypadat na takhle velký obrazovce, takhle na takový. Myslí se taky na přístupnost, čili nějakou jakoby bezbariérovost, čili třeba když vybíráte barvy, tak by měly mít dostatečný kontrast, aby vlastně to vaše uživatelské prostředí byly schopný vidět lidi i s nějakýma optickými vadama. A poslední zajímavost tady, existuje cosi jako dark patterny, temný vzorce, kdy vlastně někdy se ty vlastně principy psychologický a vizuální využívají k tomu, abyste toho člověka manipulovali k něčemu, co třeba nechce. Na mě poslední dobou vyskakují tadyhle ty reklamy, kde vlastně zelenou, čili barvou, která většinou znamená nějakou jako akci, která znamená potvrzení toho, co se mi nabízí, je zavřít reklamu a červeně navštívit, přičemž jako normálně červeně bývají jako zase takový jako zavírací věci. A vy máte vlastně, když vidíte tu reklamu, tak byste měli tendenci mačkat to červený, protože to je normálně to, co něco zavírá, ale vy tím přesně tu reklamu navštívíte. A takovýhlech jakoby dark patternů je víc, takže i to je velmi zajímavý téma toho UI designu. Tak, tohle byla ta teoretická část, taková teoretičtější. V té další se budeme teda bavit o těch jakoby jednotlivých stavebních prvcích toho UI designu, od barev po písmo, po nějaké ty základní prvky a ukážu vám, jak třeba vypadá takový design systém od Google. Ale zase se zeptám, jestli má někdo dotaz třeba k tomu procesu nebo k nějakým těm principům. Já bych se chtěla zeptat. Povídej. Já jsem IT analytička a nějak tady v tom nevidím, kde by vlastně ten analytik mohl mít to své místečko. Protože většinou jsme dělali jakoby na projektech, který UXáky prostě za stojek nepoužívali, že tam byl nějaký definovaný systém a z toho se vycházelo. Tak se chci zeptat, jestli se s tím setkáváš, nebo jestli prostě už nejsme potřeba. To vůbec není naopak. Pro mě jste vy analytici ty lidi, kteří opravdu jakoby provedou tu technickou analýzu, leckdy tu business analýzu, popravdě jakoby to konkrétní zaměření analytiku a ta, čeho analytik se myslím docela liší firma od firmy, tak teďka nevím, co přesně děláš ty, ale každopádně UX, jak se na ten vývoj kouká hlavně pohledem toho uživatele a nějakého toho hlavního přínosu. Jde hodně potom vlastně big picture, po takovém tom, aby to fungovalo jako celek, aby byla dobrá ta výsledná zkušenost, ale není jeho úlohou jít do toho technického detailu, popisovat, co která věc znamená technicky, co se musí zařídit, prostě jaký vůbec potřebujeme technologie, jak se to vlastně vůbec spustí. To je spousta práce pro analytiky, který vlastně ten UXák nedělá, takže rozhodně jako je mi líto, jestli to znělo, že všechno dělají UXáci. Naopak UXáci jsou jakoby nějakým způsobem de facto součástí té analýzy. O čem jsem trochu jako mluvila právě posledně, tak to maličko znovu otevřuje, že jakoby není, myslím si, že ten UXák, nebo nemusí to být UXák, a myslím si, že jako vlastně stačí, když analytik některý ty UXový principy vlastně aplikuje, může to v některých těch částech stačit, respektive to rozdělení těch rolí je fakt jakoby všude jiný, ale
Někdy jsem jakoby zažila, že byla vlastně jenom analýza do toho velkého technického detailu a s tím UXem se začínalo až vlastně po té hloubkové analýze a špatně se tam vlastně hledalo nějaký ten to prapůvodní proč nebo vlastně ty záměry toho uživatele. Takže jakoby to je asi takový můj jedinej jediný takový jako vymezení s tou analýzou, jestli to dává smysl. Jo, ale já si myslím, že to je jako o tom jako pracovat spolu. Jenom jako, že ani jedno, nemyslím si, že je jedno důležitější než druhý. Myslím si, že prostě pro ten vývoj tam patří obojí a UXák vlastně nemá dělat tu analýzu, ale ten analytik vlastně jako nemá dělat ten samotný návrh. Úplně jako by toho uživatelského prostředí, si myslím. Dobře, super. Děkuju. Jo. Ještě někdo má nějaký dotaz? Teďka klidně promluvte. Teďka jako dávám prostor pro promluvení, nejen chat. Pokud cokoliv jakoby nedávalo smysl, nebo se vám to něco uniká, tak se prosím opravdu zeptejte. To je potom má kulpa. A dobrý, já budu teda pokračovat. Já vlastně jaká budu mluvit o tom, co je teda už ten design systém nějakého uživatelského prostředí a na tom tak jako simultánně vlastně popíšu ty stavební prvky od těch menších po ty složitější. A ten design systém teda je obecně nějaký ten souhrn těch pravidel, čili popis, jak se co dělá, ať už teda interakčně nebo vizuálně. Je to soubor nějakých znovu použitelných prvků, takže těch od těch jakoby základních těch barviček písem až po vlastně ty tlačítka, až po ty větší vlastně celky, jako nějaký hlavičky, kartičky a další podobné věci. A jeho hlavním cílem je jakoby zajišťovat nějakou konzistenci těch uživatelských prostředí. Zároveň do jisté míry šetří i časy peníze, protože vlastně nekreslíte všechno znova, když si to třeba před vy jako designéři, když máte ty komponenty ve Figmě, tak už je v uvozovkách jenom jakoby taháte na to plátno. Na druhou stranu to znamená nějakou investici v tom začátku a je občas trošku těžký to jakoby synchronizovat, co máte v té Figmě a co mají vlastně vývojáři v tom kódu. Ale co bych se vám dneska chtěla pokusit předat, je, že vlastně stačí docela jakoby jednoduchý základ, který vám už může docela pomáhat. Vychází z filozofie, který se říká atomic design, kdy dává velký smysl, že vlastně skládáte větší celky z menších, kdy máte popsaný nějaký ty základní stavební prvky, ty barvičky, ty písma, z toho máte složený tlačítka, ovládací prvky a tak podobně, z toho máte složený nějaký jakoby větší části těch stránek nebo obrazovek, jako nějaký jakoby ty karty a tak. A z toho potom vlastně skládáte celý ty stránky. Základ jsou teda ty barvy, u kterých je potřeba říct, že jich je vlastně potřeba mnohem víc než pár, typicky, jestli třeba někdo jste z grafického designu, tak si třeba často vygenerujete nějakou barvičku palet, ale s tím byste úplně jakoby celý uživatelský prostředí nenakreslili. Třeba jenom, když se koukneme takhle na tu kartičku s těma senátníma volbama, to je trošku starší design, tak vidíte, že tady třeba jsou minimálně 4 neutrální barvy, trošku silnější černá, slabší černá, nějaká barva rámečku, to pozadí. A pak to tlačítko. Třeba v material designu, což je design systém Google pro Android a tak dále, je těch barviček jsou až tolik. Ne všechny se používají, ale vlastně, když máte nějakou tu základní barevnou paletu, tak se z ní v základu dělá spoustu tady těch vlastně tonálních palet, které se často pojmenovávají vlastně nějakou úlohou té barvy, čili nějaká primární brandová, nebo třeba nějaký barvy pro úspěch, což jsou typicky zelený, nebo warningy, ty jsou často žlutý. A
ten název, potom jako ta proměna v kódu vypadá, jakoby ta úloha a ten odstín podle té světlosti. A z těch se potom vlastně vybírají, čemu říkáme semantické barvy nebo vlastně jako barevné tokeny dle toho použití. Čili vlastně, když mám nějakou třeba neutrální, tak z té často právě dělám barvu, proměnou barvu, která se jmenuje text. Tady třeba v té kalkulačce naší to vypadá tak, že máme jako spoustu těch barev, třeba jako foreground, čili jakoby texty, ikony, to je vlastně definovaný pomocí nějaký neutrální barvy 30. Nebo třeba musíte jakoby myslet i na ty různý stavy, takže třeba jakoby, když se na to najede myší, to je efekt hover, tak to je nějakou světlejší barvou. A takhle to vypadá právě třeba v tom kódu, anebo ten Google na to jde úplně jinou logikou, ty mají vlastně nějaký city barvy a pak definují vlastně barvy na těch barvách, takže třeba barvy textu na nějaký konkrétní barvy. Strašně to záleží jakoby na tom, jak konkrétně funguje ten systém těch barev v tom konkrétním uživatelském prostředí. Neexistuje na to nějaká obecná pravda, ale co se tím snažím říct je, že vlastně ty barvy v tom uživatelském prostředí nedefinujeme pomocí těch kódů, takových těch hexadecimálních, ale vlastně ukládáme do tady těch proměnejch a máme je v tady těch dvou vrstvách, těch tonálních paletách a toho použití. A taková jako jediný takový obecný model je to, že vlastně ty barevný proměny se vlastně skládají z nějakého právě toho asana, tomu říká sentimentu, čili jestli je to neutrální, defaultní, nebo nějaký upozornění, nebo nějaká chyba. Potom vlastně to použití, takže text, pozadí, ikona, rámeček. To, jak je to důležitý, takže třeba jako může být jako silný upozornění, sytější a slabší. A potom se vlastně musí definovat ještě ty barvy pro ty jednotlivý stavy. Takže jestli na to najíždím myší, jestli na to zrovna klikám, jestli to je takzvaně disabled, jestli na to klikat nemůžu. To všechno má typicky jakoby pro ty různý použití, ještě různý vlastně tadyhle ty stavy a různý barvičky. To je k barvám. A když se koukáme třeba tady do... Já koukám, že teda dneska hodně nestíhám časově, ale zkusím to nějak projet a kdo přišel pro Figmu, tak se s váma určitě o ní budu ráda bavit, když budete ochotní zůstat. Vidíte, že třeba potom, když se koukneme takhle do Figmy, toho Google, tak tady mají právě všechny ty tonální palety a popsaný, jak jsou vlastně teda použitý pro ty vlastně užitný proměnný, a když se jim koukneme tady do barevných stylů, tak vlastně najdeme, tak tedy najdeme vlastně ty tonální, ale pak jsou tady ty, pak jsou tady teda už ty popsaný, dle toho to použití. Co se týče typografie, tak zase platí pro ně vlastně docela to, co platí pro běžnou typografii, ale jak se to liší, je to, že co platí z běžné typografie, je to, že se respektuje nějaká typografická škála, čili že různé velikosti jsou vypočítané podle nějaký pravidelné matematické funkce. Ale oproti klasické typografii vlastně ty výšky řádků jsou v nějakých násobcích 4 nebo 8, tak aby to sedělo do nějakého pravidelného rytmu.
na co jste možná zvyklí třeba z Wordu a tak, že nastavuje takový ty 1,5 řádkování, tak to tady jakoby pro tu digitální typografii neplatí. Tady jakoby musíte mít vlastně nějaký konstantní výšky řádků. Jak se to řeší pro ty různé obrazovky, co se týče nějakého jakoby zavedeného systému, tak hodně se dělalo dřív to, že prostě byly třeba jakoby vyloženě dvě ty typografické škály, čili systém nějakých nadpisů a nějakých body textů rozděleně pro mobil a rozděleně pro desktop, ale to není úplně variabilní, protože těch zařízení a velikostí obrazovek máme mnohem víc. Takže co se ujalo spíš, to je, že vlastně vy definujete různý styly pro nějaký různý vlastně typy těch textů, takže třeba pro nějaký jakoby velký text, pro nějaký záhlaví, ten běžný normální text, ale ty máte v různých vlastně velikostních variacích. Co je na tom zase ještě trošku matoucí, je to, že a co se často děje, někdy jakoby ty lidi, ty typografické systémy pro toto uživatelské prostředí mapujou na to, jak fungují HTML tagy, respektive kdo nezná HTML, tak si představte, že vlastně by opravdu definovali jakoby nadpis 1 až 6 a pak třeba nějaký ten jakoby normální text. Ale vy můžete mít třeba něco, co je vlastně semanticky nadpis a můžete to mít klidně jakoby stylem, který vypadá jako normální písmo. To je trošku jakoby těžký vysvětlit, zvláště v tolik málo zbývajícího času. Ale zásadně, když se zase koukneme tady, jak to má udělaný Google, tak tohle jsou vlastně textový styly, ze kterých Google vyskládává jak nějaký mobilní aplikace, tak ty desktopový, a je to vlastně jeden systém. Prostě vždycky vybere jakoby jeden z tady těch tří velkých nadpisů, jeden z tady těch titulků, jeden z tady těch jakoby normálních textů. Ale pokud je to webová aplikace, tak to ještě neznamená, že je to opravdu nadpis té první úrovně, ten největší display a tak. Může to být nějakoby běžný text a úlohu toho hlavního nadpisu, třeba pro vyhledávače, může plnit něco, co má styl toho menšího textíku. Potom se vlastně řeší nějaký spacing, nějaký white space, kdy zase v těch design systémech tady je třeba jakoby popsat, s jakýma mezerama pracujete. Není to tak, že prostě to umisťují jako ve Photoshopu náhodně v tom UI, to vlastně ty prvky rozmisťují s nějakýma pravidelnýma mezerama, typicky v násobcích 4 nebo 8. Tady když se koukneme třeba na tu kartu v té kalkulačce, tak vidíte, že ty rozestupy v rámci té jedné karty jsou 32 pixelů. Vývojář potom na to bude koukat přibližně takhle. Zároveň tam jsou nějaký vnější okraje, tady 64 pixelů, horní okraje 32 pixelů. A abychom se vrátili k tomu principu té blízkosti a toho, že jakoby související prvky mají být blíž k sobě, tak vidíte, že takhle třeba v rámci jednoho řádku mám ty rozestupy, jenom 16 pixelů. Ale furt se jibu v nějakých násobcích 8 a v tom kódu to je vlastně definovaný opravdu pomocí takových velikostí triček a já vlastně to tomu vývojáři předávám, hele, tohle je tady tím small spacingem, tadyhle ty okraje jsou třeba medium a může to být zase různě definovaný pro různé obrazovky. A potom se definuje nějaký systém gridu, čili systém toho, jak se obecně ty prvky zarovnávají v rámci celé té stránky, kdy nejpopulárnější a nejznámější je takzvaný kolumn, kde vlastně vy si tu stránku nějak mentálně rozdělíte na takový vertikální sloupce a vy tomu vývojáři vlastně říkáte, jaký prvek sedí na jakém sloupci. Na desktopu
to většinou bývá víc sloupců. Tady mám screenshot z webu Domu Radost, který tam jako vyloženě s těma sloupcema pracují jako s vizuálním prvkem, taková jako hezká věc. Ty jich mají 10 a vidíte, že prostě tady třeba ten boxík sedí jakoby na začátku toho druhého řádku, ten obrázek tady sedí přes 5 sloupců. Na mobilech je těch sloupců míň. A třeba tady to sedí přes, tady na mobilových mají 4 a ten prvek třeba sedí přes všechny. A v těch složitějších design systémech, jako je právě třeba ten materiál design od Google, mají právě tadyhle ten systém toho, jak jsou ty sloupce udělaný pro různý velikosti těch obrazovek a vidíte, že třeba tady definují vlastně třeba i kde se dějí menu a pak na ty sloupce jsou rozdělený až nějaký hlavní části těch aplikací. Do tohohle byste si třeba mohli představit Gmail. Ten vlastně nějak takhle vypadá, že tam máte to menu, který se může takhle smrskávat, zvětšovat. Tady vám sedí ta aplikace. Potom se vlastně definují i nějaký zakulacení rohů, kde zase jako praktická poznámka je, že zase to jakoby pomocí těch násobků 8, tady v kalkulačce dokonce ty zakulacení rohů máme definovaný pomocí těch spacingů, respektive Krištof Korb, náš hlavní frontendák, takhle definoval, což bylo velmi chytrý. Ale ty vnější zakulacení vlastně musí být vždycky větší než ty menší, aby to vypadalo přirozeně. Potom se pracuje i s nějakým jakoby zdvihnutím těch prvků. Často se tomu říká elevation, zase to bývá uložený ve Figmě jako nějaký styly. Tady v materiálu vidíte, že mají vlastně to pomocí čísílek, když se tady mám nějaký kolečko. Tak vidíte, že jakoby elevace 5 vypadá pomocí silnějšího a většího stínu větší než nějaká takhle jednička. Takhle s tím vlastně pracují, zase tím vytváří nějakou hierarchii a nějaký interakce. A pak se v těch design systémech třeba popisuje i to, jaký jsou používané animace, třeba jak rychlí jsou, s nějakou tou křivkou toho průběhu. Definují se tam další efekty a píšou se tam třeba další doporučení. Jak si jakoby, já už trošku se omlouvám, že teda jsem to dneska nezvládla úplně časově, ale jak se vlastně s tady těma věcma pracuje ve Figmě, nějak základně, je to, že ve Figmě se dají definovat jak ty textové styly, tak se dají definovat vlastně ty barevné styly, tak se dají dokonce ukládat vlastně ty systémy těch mřížek. Já si třeba takhle, když si zapnu, tak já vlastně nějaký sloupcový a řádkový systém používám i jenom na ty slajdy. A hlavně se dá ve Figmě ukládat ty komponenty potom jednotlivý, které jsou potom složený z těch stylů. Já se teďka zeptám, co by vás, jestli tady jste někdo, pro koho tohle třeba bylo doteď elementární, tak jestli je něco, co by vás konkrétně zajímalo ve Figmě. Jestli ne, tak já ještě v těch zbývajících 5 minutách teda projdu, jak to může vypadat teda potom jako ten celek. Tady je vlastně dostupný soubor Material 3 Design Kit od Google pro Figmu, kde si jakoby ten celek třeba můžete prohlídnout, kde vidíte, že tady mají přesně
nějak popsaný ten typografický systém, který se potom používá pro ten návrh, mají popsaný ty barvičky, mají popsaný ty zdvižení, mají tady nějaký další prvky, mají tady popsaný, jak se vlastně na těch různých velikostech obrazovek pracuje s tím systémem toho gridu. A pak tady mají vlastně, a to se právě často, to se potom vlastně tvoří, říká se tomu často sticker sheety, čili nějaký jakoby samolepkový papírky s těma jednotlivýma komponentama, jako jsou batny, které musí být v různých stavech zase. Vidíte, že jsou různých typů a že mají různý ty stavy. Stejně tak je to potom pro ty checkboxy, pro různý další prvky. A to všechno je vlastně ve Figmě. Tak a jsem zase počítač pro jistotu. Udělaný jako komponenty. A to znamená, že... Teda, se mnou to dneska nespolupracuje. To znamená, že když mám takhle udělaný vlastně ty různý styly, tak já z nich tvořím ty větší prvky a ty potom vlastně můžu mít pomocí různých Figma funkcí takhle definovaný jako nějaký znovu použitelný prvky, který mám potom. Schovaný takhle, který se takhle potom můžu uložit jako takovýhle komponenty, který já už jenom potom takhle tahám a to celý UIčko vlastně skládám z takovejhlech stavebních prvků. To je asi za mě dneska finále. Opravdu se ještě jednou omlouvám, že jsem to úplně dneska nestihla projet do konce, že jsem se možná moc zasekla. Doufám, že jsem vám dala aspoň takovej úplně velmi globální pohled na to, jak ta celá práce vypadá. A pro ty z vás, který ještě máte nějaký čas, tak fakt ráda teďka ten čas ještě věnuju vám a ráda budu odpovídat na vlastně jakýkoliv otázky, se kterými jste sem třeba dneska přišli a ráda vám ukážu cokoliv, co vás bude zajímat. Takže s tímhle já děkuju za pozornost a nechávám teďka na vás, co vás bude zajímat. Klára, já do toho s dovolením jenom na chvilku ještě vkročím. Protože bych chtěla všem, kteří tu s námi zůstali, dokonce poděkovat za pozornost. Takže díky, že jste si dneska večer udělali čas. A já jsem si dovolila vám nasdílet odkaz na zpětnou vazbu do chatu. Budeme moc rádi, když nám ji vyplníte, protože poctivě čteme ty zpětné vazby a snažíme se ty webináře vypilovat, takže i pro ten dnešní webinář platí, že budeme rádi za váš názor. Pokud teda můžete, mrkněte ještě dneska večer a je to fakt, zabere to chviličku. Takže odkaz najdete v chatu. A ještě jsem chtěla strašně moc poděkovat Kláře, protože Kláře je to určitě nelehký úkol takové téma zpracovat, jako nacpat všechno do hodiny a půl. Ty jsi tu několikrát omlouvala, ale naopak já myslím, že můžeme být vděční, že jsi nám jako poskytla takový vhled do toho tématu. Jak Klára říkala, určitě se ptejte dál. Ještě jsem se chtěla, Klárko, zeptat, kdyby třeba někdo měl později na tebe nějaké otázky, možnost, jak tě kontaktovat třeba na LinkedInu nebo na e-mailu třeba. Já to tady zobrazím. Určitě mě najdete tady pod mým jménem a příjmením na LinkedInu anebo tady na mailu klara@ssch.cz anebo on je to vlastně jenom alias pro můj Gmail, který vypadá přesně takhle. Cokoliv by vás zajímalo, s čímkoliv bych vám mohla pomoct ve Figmě, tak se mi určitě ozvěte a já vás ráda nasměruju. Super, jo, tak moc děkuju. Pokud teda někdo potřebujete už končit, běžet za dětmi, nebo máte další povinnosti, tak ještě jednou moc krát děkujeme za pozornost a těšíme se příště.